Nazdar lidi, tady byl Vlček, já vás zdravím a v dnešním videu se podíváme opět na nějaké první dojmy, tentokrát ze hry War of the Roses, Válka růží. Vy z vás, co znáte trošičku anglickou historii nebo britskou historii, tak určitě víte, o co se jedná. Je to středověká hra, akční multiplayerovka z třetí osoby, kde dobýváte hrady, zabíráte vlajky, mlátíte se s různýma těma, doprve jak se jim říká, vojáci, lučišníci, halapartníci, kopiníci a další níci. No a jelikož hra teďka vyšla free to play, nebo není úplně free, ale je tak polo free, tak na Steamu můžete si ji stáhnout a zahrát, tak tady jsou některé omezené funkce, ale multiplayer se dá hrát, i když máte free verzi. Některé verze jsou, teda některé možnosti jsou locknuté pro tuto trialovou verzi, ale podíváme se, co hra nabízí v tom free modu. Takže když si dám třeba multiplayer, vybereme si nějaký server a já se pokusím vybrat nějaký server s malým pingem, což nevím, jestli bude úplně, jo, je to možné, můžu se napojit na nějaký conquest. Můžu se napojit na nějaký conquest, který má 12 hráčů ze 14, a na teď vám ukážu, oč běží. Já jsem ho zkoušel už jednou hrát, moc se mi líbí, opravdu jedna z těch povedenějších multiplayerovek a vůbec, co já znám multiplayerovky tady z tohoto prostředí, tak jsou jenom dvě. Jedna je tady ta War of the Roses ze středověku, mlátička, a druhá, tu už jsem natáčel video, teď si nespomenu na název, ale byla taky na Steamu, byl tam nějaký free weekend. Takže ta konkurence není tak velká. Jak vidíte, můžu hrát buď za Lancastery nebo za Yorky. To jsou ty dva rody. Vybereme si třeba Lancaster. A máme tady čtyři klasy. Footman má nějaký štít a nějaký meč, potom Guardsman, ten má palcát a má obrovský meč, pak je Longbowman, to je normálně lučišník, a Foot Knight. Foot Knight má takovou, nevím, jak se to správně jmenuje, myslím, že to je halapartna, ne taková ta polosekra dlouhá. Zkusíme si vzít lučišníka, připojíme se do prvního skvodu a spavneme se. Tak. Já už jsem spavnutý a můžeme jít nějakým směrem. A tady někoho vidím u vlajky. Se mlátí na koni. A už ho někdo sundal. Já si jenom trošičku nastavím ještě. Tak, to vypadá, že by mohlo být ideál. Všechno mám nastavené na max, co se týká grafického nastavení. Vypnu si pouze stíny, aby to bylo trošičku plynulejší pro nahrávání, když nenahrávám, tak to jde v pohodě, ale s nahráváním, aby to bylo radši plynulejší. Tak a jsme ready. Pojďme se teda společně podívat, jak se to ovládá. Hrála se tam normálně klasické VSAD. Jak vidíte, zabíráme tady určité body, já si můžu vzít kromě luku i třeba díku, anebo meč. Ale luk si domů do hlavní ruky a tady už je nějaký šmejt. A sundali ho, teďka ho někdo podřízne. Vidíte? Vidíte? Oh, rozsekl mu štítem hlavu. Paráda. A já ho můžu zvednout. Tři. Někdo totiž dostal lukem, podle mě. Nebo možná vykrvácel. Tak já jsem ho zvedl. Dostal jsem za to nějaký expy. Zkusíme najít nějaké nepřátelé. A já už tam někoho vidím. Běžím, sprintuju. Musíme chodit spolu. Hele! Netrefil jsem ho. Jak to, že jsem ho netrefil? To je dost těžký tím lukem. Jak vidíte, tak já jsem asi nejkřivější voják. Teď jsem ho trefil, myslím. Teď. Ne, to byl můj. Ne, to byl. Jo, sundal jsem ho. Tak a vidíte, teďka si ho vemu a propíchnu mu ksicht. A že jsem mu propíchl hrdlo jednou. Parádička, poprava nepřítele. Tak a běžíme, už mám jenom 19 šípů. Budu poběžím nejspíš s mojí skupinou. Tady ta mapa vypadá graficky úplně úžasně. Pojď. Ne. Trefil jsem ho. Je propíchaný. Vyhráli jsme bitvu. Já jsem se ještě připojil zrovna.
Nedá se nic dělat. Kolo vyhrané, tak vidíme nějaké statistiky. Nějaké statistiky, Sasha Grey, mám pouze jedno zabití a nula smrtí, takže 1-0. To si myslím, že není vůbec špatný. Aspoň jsem si někoho sundal. A hráli jsme za Lancastery, zkusíme hrát tentokrát za York. Vezmeme si opět lučišníka. A když nás někdo zabije, tak si potom vezmeme něco jiného. Tak, všem se spavnu, máme tady jinou mapu, která opět vypadá graficky naprosto skvostně, když to máte nastavené na max jako já, tak ta hra vypadá opravdu pěkně. Jsou nějaký nepřátelé. Doufám, že mě někdo nesundá dozad, já to mám štěstí. Tak, zabíráme vlajku. Jak vidíte, tak tady můžu si přiblížit a oddálit trošičku kameru. Zabrali jsme to, dokonce každá postava nebo každá klása má nějaké speciální věci, když máčknete Z, X a podobně. Já myslím, že když máčknu Z, tak já mám sprint, ne, mám nějaký buff týmový. A když máčknu X, tak... Jo, když máčknu X, tak mi to nabije. Škoda, že jsem to použil teďka, když mám plno. Nevadí, aspoň jsem vyzkoušel, co to je. A rád bych viděl někde teda nepřátelé. Zabereme vlajku. Tak, vlajka zabraná. Kde jsou nepřátelé? A já už někoho vidím. Tamhle jsou. Nechci jít dolů, aby mě někdo nesundal. Půjdu tedy tady levou stranou. Jau, on do mě půjde. Propíchám tě, šmejde. Ne, vem si meč. Zapíchni ho! Jau! Ne, a je po mně. Jak vidíte, lučišník je dobrý na dálku, ale na blízku, bohužel, prostě stojí za prd. Zkusíme si jinou klásu. Je to celkem těžký, zkusíme Foot Knight, Guardsmana. Guardsmana zkusíme. Tak vidíte, Guardsman má speciálku, má takový rush, to vám ukážu za chvíli. Potom mám palcát a dýku. Nevím přesně, jaký je rozdíl v těch zbraních. Nejspíš asi v damage, že každá prostě... Ne, já se zabiju! Panebože, já jsem idiot! Já jsem to viděl, já jsem chtěl skočit dolů. Neviděl jsem, že mě to zabije i z takové výšky. Tak, počkáme si na spawn. Vezmeme si ho opět. Tak a půjdeme tentokrát radši po zemi. Pravým klasicky blokuju. Pojď. Ne. Ne, pojď, jo. Já. Yes. Ještě pojď, jo. Jak to, že jsem ho nesundal? Ne! Bože, to muselo být úplně vyrovnaný, ale... Vik pokrájel mě jak prase, no. Nedá se nic dělat. Zkusíme ještě. A nebo zkusíme borce s halapartnou, nedáme si ještě guardsmana. Nevím, kde je kdo. A tady máme lučišníka.
A já ho rašnu. Yes! Byl ho vykrájel. Teď ho podívejte se, jak ho zabiju. Oh, přímo do krku! Tak, použil jsem nějaký buffy svoje. A pokračujem. Tady ten je celkem silný, no. Ti lučišníci nablízko jako moc damage nedávají, no. Vlezeme po žebříku a máme tady někoho dozad, bychom mohli sundat. Jak vidíte, jednoho jsem sundal. Ne! Ano, jich je tady fakt hodně. Jau. Jau, jau, jau. Kurňa, málem jsem sundal i toho druhého. Zkusíme teďka toho halapartníka a dívejte se, jak mě podřízl. Já, vypropíchl mě ksicht. Yeah. No, ten mi dal. Ten mi dal. Zkusíme tady toho frajera. Ten má vlastně stejný skilly a podobný zbraně, akorát ta moje hlavní zbraň, ta bude asi dost těžká na ovládání. Mám tam jít? Tam jsou tři, ty vole. Čtyři tam jsou, tam nepůjdu. Kde je můj tým? Kde je můj tým? Cože? Tak jak vidíte, tak když se halapartník trefí, tak vás sundá na jednu ránu. Borca jsem sice píchnul, ale on mě tak jebnul, že to jo, nevím, jestli má nějaký buffy, nebo jestli to fakt tak umí, ale prostě mě píchl do krku a byl jsem úplně v prdeli. Pokračujem. To nespíš prohrajem. Tady se mi zdá, že... Já ho nejebnu, vidíte to? Ani jednou! Přímo na něj kurzor a ani jednou jsem ho netrefil. Tak na to já se můžu vysrat. Na to já se můžu normálně vysrat. To já si vemu radši lučišníka. A povalím to někde z dálky. Kde je kdo? Tak jak vidíte, lučišníků jsme tady víc. Pojďme pomoct kamarádům. A jo, dobrý. Tak dobrý. Tak Borec tady má na hlavě nějakýho vole v Hedviku na palici a prostě mi tady totálně rozkrájel. Pořezal mě ksicht. Vůbec nevím, prostě se nám dostal dozad nějak. Skočil ze zhora nebo ne, netuším. Pojďme jim pomoct. Tam se asi netrefím. Hop. Aha, oni už jdou. Nikoho jsem netrefil, a je po mně, pánové, a je po mně. A je po mně. Možná bych někoho mohl trefit. Jo, trefil jsem ho. Znova jsem ho trefil. Dozad jsem ho trefil. Zase do štítu. Jo, znova jsem ho trefil za 30. Pojď, bylo, toho sundáš.
Ne, já jsem levej. Ten je můj. Jo, sundal jsem ho. Tady ještě jeden. Dva. Počka, toho sundáme. Já, ježiš, ten mě proříz. Instakilled. Mhm. Vezmeme si Guardsmana, za něho mě to bavilo. Ten přišel fajnovej. Pojď bio, máš na to, rozkrájíme někoho. Říznu ho. Tak a je po něm. Pojď. Propíchni ho. Jau. Bé, bandana, bandana, bandana. Zavaž se, zavaž se, zavaž se. Dobrý, jsem zavázaný. To tady jich je dost celkem. Se toho bojím. A já jsem ho propích. Tak by asi nepřijdeš, tady máš tu Hedviku na ksichtě, kámo. Jau. Řízl jsem tě do ksichtu. Jak to, že ne? Yes! Mám ho, on vykrvácel. Necháme ho tam ležet. Bo už má kill streak, Bo už má kill streak. Na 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 na, rozříznu vám ksichty. Jdeme nahoru. Ale tady nikdo není. Tak možná bych měl jít dolů. Nabuffoval jsem se. To tady jich je. Jau, ty mě rozřezali, ty vole, ale kompletně mě rozřezali na sračky. Bylo jich tam hodně, no. Fakt jich tam bylo dost. Neskoušej to na mě, vole, neskoušej to na mě, kurva. Pojďme rovnou nahoru. Že bych zkusil ten palcát. Přece jenom k něčemu ty zbraně tady musí být, že? Jo, tak jsme ho jebli. Minus. Jau. Musím se zavázat. Jebni ho. Po ksichtě ho jebni tou. Palcátem ho jebni. Jebni ho. Tak je po něm. Battle lost. Tak jsme prohráli.
Bohužel se prohráli. No, to by byly první dojmy na tuto úžasnou hru, War of the Roses. Hru si můžete stáhnout na Steamu. Já se s vámi loučím, uvidíme se do dalšího videa. Zatím čau!